U příležitosti Světového dne Červeného kříže proběhlo na Kolovratském zámku v Rychnově nad Kněžnou slavnostní předávání plaket doktora Jánského a Zlatých křížů bezpříspěvkovým dárcům krve. Oceněno bylo více jak 60 dárců za více jak 20, 40 nebo třeba 80 odběrů. Zalíbilo se mě to, já mám z toho dobrý pocit. Opakovaně, protože mě to nevadí, nic mě to nedělá a spíš neopak, občas si myslím, že mě to i pomáhá. Dárcům přišli poděkovat také zástupci měst a obcí z regionu, zástupci zdravotních pojišťoven a především představitelé zdejšího Červeného kříže, který předávání plaket organizoval. Podle šéfky Rychnovského Červeného kříže počet bezpříspěvkových dárců v regionu přibývá. V uplynulých letech to bylo trošku těžší, bylo málo dárců krve, v současné době přibývá mladých lidí, kteří chtějí dávat krev a chtějí pomáhat. Pro dárce si organizátoři připravili kulturní program v podobě vystoupení flétnového souboru Sarabanda a také malé pohoštění. Z Rychnova nad Kněžnou Pavel Vrba, Junior TV.